Falcon uvede... Jmenuji se Flint Lockwood a odjakživa sním o nějakém úžasném vynálezu. Auto, co létá! Takže když nás potkali špatné časy, v tu chvíli mi bylo jasné, že teď všem ukážu, co ve mně je. Přeměním vodu na potraviny. Tady Sam Sparksová, vypadá to, že v tomto malém městě... Víš co si, Flinta Lockwoode, pěknej šizuňk. Vem si příklad z mýho syna Kejla. Čus. Čus? A když jsem byl skoro úplně na dně... Povedlo se to! Fakt bez vás? To je poprvé, co se lidem líbí něco, co jsem vymyslel. Rád bych si objednal wafle. Bifek! Božele, šílí! Žává novinka! Nebudeš to! Columbia Pictures a Sony Pictures Animation uvádějí. Mamma mia! Ten stroj si nedá říct! Nacházíme se v epicentru kulinářské bouře! Připravte se... Horký čaj! ...okusit dobrodružství. Flinte! Ta pizza nás pronásleduje! Zastavím ten stroj! Osud lidstva spočívá v mých rukou! Zataženo, občas trakaře. Synku, mohl bys mi říct, že to máš pod kontrolou a že to neskončí katastrofou? Mám to pod kontrolou a neskončí to katastrofou. Budete zavaleni obrovskou kukuřicí. Ne, božinku! Již brzy ve vybraných 3D kinech.